Nedělej. A právě Martin Holek je v Krkonoších celý den. Martine, dobrý večer. Máš pro nás nějaké zprávy, jak je na tom zavalená žena? Dobrý večer. V tuto chvíli musím bohužel potvrdit tu informaci, která zazněla. Ten stav je vážný. V podstatě po té resuscitaci horských záchranářů přímo na místě potom předali ženu lékařům letecké záchranné služby. Ti v té neodkladné resuscitaci pokračovali. Ženu následně převezli do fakultní nemocnice v Hradci Králové. No a tam lékaři v tuto chvíli potvrdili, že žena je v kritickém stavu. A detail, který dodám, je, že když byla převezena na operační sál, tak musela být napojena i na mimotělní oběh, na tu podporu plic a i podporu srdce. Hrozí, že budou padat další laviny? Tak to riziko je velice reálné, ten dnešek je toho jasným důkazem. Druhý stupeň lavinového nebezpečí z té pětistupňové škály platí už od včerejška a rozhodně to riziko platí ještě zítra. Jak se to bude vyvíjet v dalších dnech, to samozřejmě v tuto chvíli nevíme. Nicméně horská služba apeluje na všechny návštěvníky, aby se pokud možno na takovéto túry v současné chvíli nevydávali, aby skialpinisté nechali lyže doma a nesnažili se využít ještě ten sníh, protože potom právě to dopadá takhle. Nicméně ta situace dnes, kdy těch lavin bylo více na více místech, byla i pro ně skutečně hraniční.